konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pá bez sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, jmenuji Gilmáka, já vás vítám u dalšího videa po hodně dlouhý době s Hero Zero. A je to z toho důvodu, že... Prostě jsem se rozhodl. Žádný důvod v tom nehledejte, každopádně chci vám ukázat, kam jsem se posunul do minulého videa, abych se vám přiznal, vůbec nevím, kde jsem skončil v tom minulém videjku. Každopádně, tady to teď jdu točit z toho důvodu, že si tady dáme podzemka, protože nás čeká další přispění 90 body do HeroConu, což tenhle týden je zrovna HeroCon, který je právě na zdolání podzemek. Když se na to podíváme, tak zatím vedem, náš tým zatím vede 7419. Podívám se, jak jsem na tom přímo já. Nemám 306, mám jenom 270, takže půjdem na to hnedka, aby jsme to tam dodělali, aby jsme si dohnali zase tu topku. Tak půjdem rovnou na to, jinak kdo by chtěl mi nějakým způsobem pomoct, vidíte, mám tady zatím 79 donutů, už jenom pouze. Snažím se spořit, jak to nejvíc jde. Každopádně někdy to fakt nejde a když chci odejít celou tuhu, tak občas to musím kliknout třeba za 50 donutů. Což znamená, že pokud byste mi chtěli pomoct, stačí se zaregistrovat pod odkaz, nebo za odkazem, který máte v popisku, tak se stačí registrovat, dát 30 level a přispějete mi tím 10 donutů a sami sobě, pokud byste chtěli rozjet postavičku. Tak budu se určitě na vás těšit, snažím se tady každému odpovídat, spousta lidí mi tady píše, takže... Hodně lidí mi teda píše, kdy bude nový videjko, takže právě teď, tady sami vidíte Fido, Bafak, všichni možný. Podíváme se, ten se mi naposled teď, to je kámoš práce, ten se mi naposled teď registroval. Kolik už má 25, no vidí, za chvilku dostanem 10 donutíků. Tak, půjdem na to podzemí teda, já jenom ještě tady kliknu nějaký quest. Ten se mi nelíbí, já už jedu na góly o 250ky. Tenhle je dobrý, tak. A jdeme na to, začneme úplně od začátku, kde je Lucinka, Lucinka vlastně. Máme tady i týdenní quest, kde je Lucinka, dostanu za to 140 000 goldů. To se dá, to se dá. Tak a jdeme na to, já se podívám ještě jednu věc. Kurva, mám tady zase moc věcí. Tak, přesunem to sem. Co to je za náplast? Tak, tohle to přesuneme. Sem, ať máme víc místa, ať to můžeme dávat i podzemka nějakým způsobem, třeba i po 1,5. Ať to nemusím po jednom hnedka vypínat. Takže jdem na to, Lucinka, bohužel to bude zase takový jako nudný, tak se vám budu snažit do toho něco říkat. Každopádně já bych potřeboval teď v tuhle tu chvíli ještě jednu věc do setovky, kterou mám, když plním úkoly. Je to setovka, která prostě vlastně nic neřeší, jenom vám dává staty, ale pokud na ní mám kondici, tak vlastně si tím dávám lehčejíc úkoly. Stejně na boje se musím oblíkat do lepšího, takže je to taky jenom, aby mě lehce nedávali. A tak bohužel za prvního minibose žádná setovka není. Podíváme se ještě na plního bose. Tam většinou toho bose právě může být, je vždycky fialová věc a může tam být právě nějaká setovka, která by se mi mohla hodit. Já potřebuji, myslím, hrdinskou nějakou, nevím kterou. Takže doufám, že tam něco takového bude. Kostka, rubikovka a teď přijde pán na holení, ano a nic, a jenom brnko, sice fialový, ale úplně k hovnu, hodilo by se do HeroConu za prodeje, ale ten teď nedávno byl, takže to rovnou prodám, protože už bych to neměl kam dávat stejně, takže asi tak, takže to budu prodávat, mezi tím stejně dáme dalších XXX podzemí, takže něco ušetříme potom, až se to zase bude blížit, třeba za nějaký 2-3 měsíce to bude ten prodej typu, protože byl fakt nedávno, byl. Já nevím, jestli nebyl tady před tímhle, jo, zrovna před tímhle byl, myslím, prodej. Dal jsem asi nějakých... Přemýšlím... Asi nějakých 1500 bodů jsem dal, minimum u nás v cechu bylo nastavených litr, takže jsem to docela splnil, tak jsem za to docela rád. A teď jo, tady ani nevím, kolik máme minimum, ale na to se teda rovnou podíváme, jen co to tady hnedka všechno prodám. Ukáž, tohle dává kondičku, hele, vidíš to? Tohle dává kondici. Ale to na hovno, protože to brnko, který mi stejně dává už kondici. O ty jsou k hovnu, tohle taky. Zručnost nepotřebujem, síla a intuice rozhodně taky ne. Tak, tohle dává minus 66 statu, ale to je díky tomu, že tady už mám gem. Nebo tu modifikaci, tedy, nebo jak oni to nazývají.
Zbraň vždycky do podzemí neberu na sebe, protože oni vlastně přejmají ty vaše staty a přejmají tím pádem i to poškození. Takže místo 20 poškození by vám dalo nějakých 700-800, tak proto neberu zbraň do toho podzemka, aby to bylo jednodušší. Jinak sami vidíte, potřebuji teda rodovou hrdinskou soupravu, mám už 2 ze 3. Hodí se mi to tak akorát, že to dává obojí kondice, intuice. Když tam bude kondička a něco, tak se to rozhodně bude hodit. Nesmí tam být teda, já nedávám si tam sílu, abych to měl opravdu 100%, ale když máte nějakých 500 síly, tak ty podzemka by vám měly úplně v pohodě popadat. Já se teda ještě podívám, co tady řešej. Dovolený, v pohodě, juknem, kolik máme mít bodů za tohle. Ukáž rekon pravidla. Tento týden minimálně 500 bodů, to znamená, že vlastně 6x musíte stihnout dát pod zemí. Ze 7 možností, tak to je dobrý, to bych mohl dát. Už budu mít 300 šedé, končí to ve čtvrtek, takže ještě 2x aspoň, super. Dáme si zase quest a jdeme dál, jinak pak vám ukážu i jak jsem na tom v lize. Liga se každej, ty vole, jak dlouho se to dělá, myslím každý týden se liga resetuje, takže liga vám moc neřekne, ale dostáváte odměny za každý týden. Je to v podobě statu, což je fakt super, ale já se tam nedostávám často, protože za prvý teď, jak sami vidíte, 120 milionů už mám skoro našetřených, takže vlastně nerozklikám vůbec žádný staty, takže pokud na mě někdo z Unique kouká, tak těšte se, až to rozklikám, ale jak sami asi všichni budete chápat, čekám na statový Herocon. Já mám dojem, že přijde teď tady po tomhle, ale nejsem si úplně jistý. To se zjistí ve středu. A jakmile to přijde, tak já myslím, že spousta lidí i z Unique čeká na ten statový, šetří goldy, tak doufám, že nikdo nemá tolik goldů jako já. A že porazíme, u nás taky hodně lidí čeká, takže bude to dobrý boj o ty Herocony. A věřím, že co to tam bylo teď ještě. Docela teď poslední dobou docela zabrali Královský nebeské. A teď poslední 2 Herocony jsou zase třetí, ale jednou byly první a to bylo, nevím co to přesně bylo, teď si neuvědomuji co to bylo, ale tam úplně nám natrhli i z Unique, nám natrhli těžně jako docela dost dobře prdel. Myslím, že to byly útoky v úkrytech, ale prý na to existují nějaký i ty, co jsem slyšel. Prostě klik, jak se tomu říká klik, vole, autokliker, tak jdeme dál. Takže už máme 2 splněný a jedno ještě nám tady čeká teda. Jinak určitě mi napište mi do komentáře, jestli chcete to rozklikávání těch statů, jestli chcete natočit. Bude tam vlastně i odměna za to, že vyklikám 100 milionů goldů. To znamená, že vlastně bych měl dostat spoustu expů, takže se na nějaký týden se připravím a potom to vyklikám všechny ty expy, abych měl aspoň 75 donutů jako odměnu za vítězství vlastně v týdenním expovým eventu. A tam jako, teď to udělal Gnosis u nás a když se podíváte, tak vlastně je tam odměna nějakých, čekej, top 10, Gnosis, myslím, že tam nakliká nějakých 1 200 000 expů. To znamená, že prostě je úplně kotel, takže když si fakt najdu týden, kdy prostě to nikdo neodkliká další, tak víte co, tak udělám 75 minutů. Dá se to i vyřešit tak, že bych jel prostě na XP a třeba čekal fakt jako by v neděli třeba na posledních 5 minut a prostě jumpnul tam na to první místo třeba jenom s půlkou těch expů, ale nikdy nevíte, co se stane, takže je lepší si to opravdu 100% pojistit, abyste měli těch 75 minutů. Za druhé myslím 60, takže to není úplně takový jump dolů, ale je lepší, když máte prostě těch víc, no. Každopádně vy mi tím určitě pomáháte tím, jak se registrujete, což je úplně super. Koukám, že už mám zasplno. 1627, počkej, já si musím pojít, co mám tady. No jo, ale tam je přes 300. Přes 300, no, tam je hodně přes 300. 304. 1627 plus 304, to už je vodost. Ty prdě, to už je vodost. Tak a co tady máme? Zručnost intuice. Oh, to se hodí, to se hodně hodí. Dobrý, tak jo, tak to takhle udělám, ale zase tam mám, já tam mám zase kondici, kterou potřebuju jakoby při útocích. Nechám to zatím, uvidíme, třeba padne něco s kondicí, anebo to můžu zkusit potom přeprat. Tak to když tak přeperem to. Jinak je taky u vás takový vedrou, vole, jak u nás, to píči, tady ty vole, horu co?
A už na to ani nekoukám, ty vole, to je hrozný. Tak jinak, chtěl bych vám říct, vy asi zřejmě všichni, co na mě koukáte, nebo většina z vás, co na mě kouká, tak vlastně jsou hlavně ze Shakes and Fidget. Takže bych vám chtěl jenom říct, že na konci června bude speciálka a bude to opravdu soutěž o pár z mých postav. Do té doby ještě uvidíte spoustu videí. Chci zase se zkusit vrátit k tomu, že budu natáčet tak aspoň ty 3 videa denně, ale týdně. To znamená jednou za 2 dny, že by vycházelo video různý ze Shakes and Fidget, z Hero Zero a ty dvě serky, které teď budu mít. Já netrpělivě čekám na to, co teď vydá Kugi za to video, co plánuje za novou sérii. Ofiko mě pozval, tak jsem na to zvědavej, co tam bude, co zas vymyslel. Určitě bych se rád přidal, ale jestli to je nějaký... Vím, že mi psal, že to není takový jako, víte co, honění bimbasu a porovnávání ptáků a trhání občanek a lísko na autobus. Prostě je to takový, že prostě si pojede pohodička, žádný stres. Což mám rád takovýhle, jakože nechci úplně do toho nějak moc utrácet. Sami vidíte, že vlastně i na těch sériích jedu takový tak nějak eko, že do toho prostě nadávám nějakých ty vole 30 tisíc donutů hub. Prostě za prý na to nemám určitě prachy, nebo třeba by i byly, ale spíš to dávám někam jinam. A není to fet ani alkohol, ani Coca-Cola, na to mám zvlášť prachy. Takže sami vidíte, prostě Shakes and Fidget, ano, dobrá hra pořád, ale už to není takový jak na začátku, kdy prostě člověk byl sám. Bylo mu 20, nebo já nevím, 22, bylo. Neměl žádný starosti, nepotřeboval na nic šetřit, podobné věci, z vejplaty, ty vole, mu už si ušetřil 10 litrů, víš co, tak mu to bylo jedno. Ale teď už prostě je jiná doba, to není nějaká omluva, nebo že bych se tady nějak jako vymlouval, že to do toho dávat nechci. Ale spíš jsem asi z toho vyrost. A já doufám, že vám i ty videjka takovýmhle způsobem, jak je točím, že vám stačej, nebo že jste s nima spokojený. Že to prostě není, že to nepotřebujete prostě tak, abych utrácel 380 tisíc hub prostě v jednom videu. To by za prvý trvalo asi 320 let, ale že vám to takhle stačí. Hele. A dobrý, konečně něco lepšího. Polepšili jsme o 13 kondice. Tohle nepotřebuju. Je, vrhačky, to se hodí, to se vždycky hodí, když vám padne. Počkej. Já si to na sobě nechám, jo, já tam mám vlastně jenom tohle, to je dobré taky. Zbraň nepotřebuju, boty mám. Brnko dobrý. Takže určitě mi napište do komentáře, kdo se bude těšit na ten speciál na konci června a kdo by chtěl, abych proklikal ve videjku těch 100 milionů, rozděloval pak staty, jukli bychom se znovu na HeroConek, kolik je možný odklikat statu za 100 mega na mým levelu. Fakt jsem dlouho neklikal, já bych řekl, že tak od 230 se neklikal staty, minimálně. Ukáž, Lucinka dokončeno, goldíky, děkujeme, jedeme dál. Fakt budu za to rád, když mi tam něco napíšete k tomu hezkýho. Hele. Tak schválně uvidíme, ale já mám vlastně do prdele, tohle to mám, já bych potřeboval spíš jako něco jako boty nebo tak. A teď to zrovna už mám. Mám helmu a tohle. A pršoplášť. Keby som bola princezna Arabella. A ještě k tomu mi napište, kolik máte level na Hero Zero vy. Vím, že když tam... Jsem zdravý, jestli mě fakt sleduje někdo z Unique, tak jestli se za to nestydí, tak mi napište, že jste z Unique. Bude to zajímavý, kolik lidí mě sleduje z Unique, z těch 25, co tam jsou. Tak jsem na to zvědavý. Vím, že Venouš minule mi psal, že jsem tehdy něco říkal, že Venouš to tam dotuje nebo něco takového. Tak se mě ptal, jak to vím, tak... Znáte to už. V každém týmu je vždycky nějaká drobna, která něco vykecá, takže z toho důvodu. U nás taky určitě jsou lidi, kteří vám dávají informace, ale... Hele, to je jedno, je to jenom hrát, ty vole. Jej, kšeltovka. Tak, já doufám, že to doklikám v tom videjku, protože nechci, abyste zase tady u toho trávili jako roky a měsíce.
A zatím jedeme nějakých 14,5 minuty, tak doufám, že vám to nebude vadit, když to videjko bude nějakých 25 minut. Což si myslím, že mít bude. Protože to, ty prodeje a prostě ty podzemka, který tady klikám, tak prostě to trvá, no, no prdela. Kdyby to šlo kliknout naraz, zabij všechny. Nějaký tlačítko, zabij všechny. Tak, takhle, pásek nepotřebujeme, helma na hovno. Podíváme se na to, na to brnko, ale vypadá jiný. Na to brnko, vypadá to, že to je jiný. Ten, myslím, ten plášť. Taky na nic. Vrní vůbec nepotřebuji, protože tam mám fakt jako to epický, který mi docela vyhovuje. A tohle, tohle ultimátní silácká souprava. Dává to síla, zrušnost, kondice, intuice, tak to vůbec nepotřebuji. Za prvý už mám kombo do svýho, takže bych potřeboval, přemýšlím, co tam padá ještě. Tři části, no měly by padat teda tím pádem brnění, pásek a boty ještě, ne? Je to tak? Zbraně nepadá rozhodně. No jo, ale vidíte to? Nepadá to. Tak, kolik toho ještě máme? Ještě budou tak tři podzemka určitě, tady to, včetně tohle budou čtyři. Můj odhad zase žádný, do setovky, škoda. Tak ukáž jedna, a už jenom dvě, tak to bude rychlý lidi. Už tam máme jenom programátory a ještě na 300 levelu se mi otevře, nevím co to tam je, Japonsko, co tam bylo, Tokio. Tokio už mám, myslím, otevře. Austrálie už taky. Nevím co se tam otvírá pak. Nějaký město se otevře a tím dostanete určitě i podzemí. Nikdy jsem do takového levelu myslím ani nedošel, měl jsem myslím 290 nejvíc na CZ2, pak jsem to smazal. Helma zase, už máme helmu. Já ani nevím, jestli v těch podzemkách může padat něco jiného do setovky než, než plášť a helma. Si nejsem vůbec jistý. A ten zbyt, ty zbylý věci prostě buď koupit, anebo nějak lakersky, vole, v tom. Přes souboje, nebo v úkolech. No, tak co, už to bude, ne, za chvilku. Ještě jedno podzemko. Ještě jedno poslední podzemí. Podzemí? Helma, další, vole. Takže dvě helmy mi padly za tohle podzemko, jo. To se podíváme teda, co to je. Tak ukáž. Hrdinská souprava v retro stylu. A tohle je rodová hrdinská souprava. Hele, to mám. Hele, to mám. A dává mi to i sílu. A plus 5, ale vezme mi to dost kondice. Ale já to zkusím takhle. Zkusím to přeprat. Pane, co tam bude lepšího. Aj, to je špatný, já nepotřebuju sílu. Když hodila by se třeba na úkoly, ale, no ale zatím to necháme, uvidíme. Tohle rozhodně vyhodím, tohle taky vyhodím. Tohle taky, taky. To si nechám, tohle vyhodím, to nepotřebuju. Helmu taky vyhodím, plášť mám lepší. Brnění nepotřebuju, ukáž helma na hovno. Plášť na hovno a helma na hovno. A dáme si poslední podzemí. Poslední podzemko. Tady jsou taky ty roboti, to je opět dobrý. Tady je druhý robot. Droid. Dron teda. To byl Tyrannosaurus Rex. Je, sípou. C3PO. To nevím kdo je. To vypadalo jako Luke Skywalker. Ale to jsem já. Ne, to jak Fety má brýle. Tak to je Fety. Má i hnědý vlasy. To je nějaký hubeňour. S těma se nebavíme. A poslední, ty vole, a nic, úplně na hovno, úplně na vyliš prdel. Tak, teď se ještě rozhodně podíváme teda, jak jsme se posunuli, jestli jsme se tam aspoň dorovnali. Jsem tam, dobrý. Dáme si kvěstíka, ještě potřebuji 80, ještě potřebuji 80 útoků, to je ostrý. Abych dostal další věc, to je prostě úplně šalený. Tak, kurva, tady, prodáme. Prodáme. Pak nahodíme věci, půjdeme na útoky, zkusíme se dostat trošku vejš. Máme na 27. už máme konečně panduláka, který prostě bude vládnout světu.
Jako koukejte, já vám pak ukážu, co umí. Dlouho jsem se ho sestavoval, stálo mě to 45 donutů, ale dobrý to je, dobrý to fakt je. Tak, to zatím nechám, naházíme teda zase ty lepší věci. Půjdeme na ligu a půjdeme na souboje. Tak, to bychom měli, taky bychom měli, tady vidíte, jaký mám staty, možná by to chtělo víc síly trošku, možná určitě, ale zatím to tak nechám, protože mi to takhle vyhovuje, když mám méně síly a zase ostatní. Ty staty mám docela ponížený kvůli tomu, že mám jenom 25% na staty, chci to zapnout, až když budu mít trošku víc donutů, 80 donutů každý týden, 10 donutů dolů, tolik úplně nevydělám, takže je to na vás, klidně mě v tom podpořte a já právě to pak kliknu si staty, až když budu klikat normálně staty. Takže tady si zazdáme ty čtyři, ukrytu, dobrý, toho nedám, tak můžu jít do hojzlu rovnou. Tak dáme si nějaký teda ty útoky, tady mě furt někdo poráží, jsou zlí na mě. To dám úplně na pohodu, abych dal možná i Pavlíka od nás, ale neutočím na naše, takže je to jedno. 14 útoků, toho dám na pohodu, Derila nedám a tohle dám. Bohužel má asi o 500 ligových bodů méně než já, takže mi to nedává úplně tolik, kolik bych si přál, ale tady už by to mohlo být lepší. Ukaž se, Ulekos. O jeden stat mám víc, haha, styď se. Počkej, ale já si musím nahodit, já mám 3, o, tak to jo, tak to dám ještě. Tak, dáme si teda pleskačku. To by měla padnout jak nic, i když má hrobníka, ale stejně mi neubrala. Dobrý, možná mi došly vrhačky, nedošly. Kolik mi jich chybí? Ještě 3, dobře, tak to rovnou prodám. Já to vždycky dělám, když mám jednu nebo dvě, tak to prodávám, že těch 7,5 tisíce je dobrých. A ještě si dáme teda nějaký souboje klasický, který nám to tady nabízí. Ukaž. 51 tisíc, a to bych měl dal úplně v pohodě. A o 10 tisíc vyhlasu víc než já. A myslím si, že bych ho měl dál, má ještě mazánka, který je mu tady úplně vhodný. Ten je dobrý na souboje, cechovní. Tak Lailu si dáme taky, když to jsme tady dávali vlastně, dobrý. Tak, 163 vyhlasů. Frndolina. No, Frndolinu. Ty vole, já bych mohl dát i tohohle, Mr. Louis, ty vole, ten už má 18 tisíc vyhlasů víc než já. A má nás, ty vole, a měl bych se mu vyhybat aspoň trošku, anebo krytovat. Pěkně, pojď. Pěkně. Ty vole, nedávám rány. Kryt, vyhnutí nějaký, ty vole. Hej, mám 22,7%, děláš si prdel. Ale čím to je na tu hru, taky no logic funny hadr na podlahu. Má 0% šanci se tě vyhnout a on se mi vyhne stejně. To nepochopíte. Já jsem se mu nevyhnul ani jednou jsem se mu nevyhnul. Kryt mu dej, hajzlovi, vyhni se aspoň jednou. Ani jednou jsem se nevyhnul z 22%, on měl 0% a vyhnul se. No jo. Halus hadr na podlahu. Tak dáme tohle, salty boy. Jo, dostal jsem, vole, prodlužovák. Majka bych měl dát. Majk je pán. Jo, má kačenku, takže ho má Alfreda. Tak jo, to bude dobrý. Tak jo, tak to je asi všechno pro dnešek. Ještě vám ukážu teda, jak jsem na tom zločinec uprchl, to mi vůbec nevadí, nechodil jsem do něj. Tak jukneme na žebříčky v lize. 68. prvních 30 dostává odměnu. Abych se dostal do prvních 30, tak bych potřeboval nějakých, kurva, hodně ještě. Ty krávu. První, vidíte, dostanu 3 body schopnosti za prvních 30 míst. První, což je Pepina, Neonex je druhej. Dobrý. Tak jo, to bych potřeboval hodně. A ještě, když se podíváme, kde jsem tady, v hrdinách 77. Jak říkám, zatím to nehrotím vůbec, jako mě teď postavení je úplně jedno. Myslím si, že třeba na top 20 rozhodně mám staty. Když se podíváte, tak tam je v top 20 Gnosis. Podíváme se na něj, kolik má oproti mně. Má 3,5 tisíce oproti mně a to včera vyklikával staty, myslím. Ne, Gnosis ne, Custom 1, myslím, vyklikával staty. Ten, kdo vede, tak ten vyklikával staty.
týdenní turnaj, custom 1, jo dobrý. Mnozí z má teda 3,5 tisíce oproti mně, těch 25%, co mi dá, tak to by mohlo dát klidně 2,5 litru, takže litr rozklikám na statech a mohl bych do té top 20 se dostat v pohodě. Tak jo, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, tak mě zkuste podpořit, dejte like, registrujte se, udělíte 30 level, budu za to nesmírně rád a já se s vámi těším u dalšího videjka, mějte se a čau. Ba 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 ba.